Včera tam muselo být hezky. Protože když jak se tam malinko, tak tam byla úplně modrá obloha, říkám, a tam vejš, tam musí svítit sluníčko, jak to. Tady jo, no. Co tam potřebujeme? Ty jsi psal, co tam mají? Kachnu. Kachnu, kafe. Kafe nemáš. Zeleně do salátu. Rozsudek. Pověz nehovejíš, ať se houpá. Pověz nehovejíš, ať má.